Pokémon přichází s novou sadou Triumphant. Pokémoni se spojili na kartách legend. Navíc nové karty z Pokémony Prime. Získej další trumfy do hry. Pokémon Triumphant. Cítíš se navíc? Čekají na tebe Torterra, Simiabras a Dialga. Natáhni a dokaž, že jsi nejlepší střelec. Ani tví soupeři se nenechají zahanbit. Dáme bitvu. Střílející Pokémoni. Hledej v obchodě a nahraju Pokémon.cz.